Ahoj, já vás všechny moc zdravím u videa, co jsem snědla. Zase vám ukážu pár tipů na jídlo, na to, jak já se stravuju. A určitě v blízké době se samozřejmě můžete těšit i na ostatní videa, jako je kosmetický spotřebováno, potravinový spotřebováno, určitě se můžete těšit i na videa z Primarku a i na nějaký nákupový videa. Akorát teďka, jak jsem doma a připravuju se na certifikaci, tak je pro mě takový nejsnazší vzít tu kameru a natočit vám to, co já jím. A je to i takhle pro mě fajn vám to teďka z toho jídelníčku ty věci ukázat, protože přes týden přece jenom nejsem doma, takže všechno jsem natáčela večer. Že jsem si to chystala vlastně den předem, to jídlo do krabiček, takže takhle vám to pěkně můžu ukázat všechno za čerstva. A taky hlavně, když jsem zde teďka přes ten den sama, tak mám i prostor k tomu natáčení, že prostě chytnu jenom kameru a jdu vám natočit, co jsem teda snědla. V tomto záběru uvidíte fotku z oběda. My jsme byli s kamarádkou na obědě v Pohance. Já jsem si dala, myslím, to je krůtí maso s rýží. Bylo to moc dobrý, pohutnala jsem si na to, takže to je hlavní. A jinak já se budu moc těšit na vaše komentáře. Ještě jsem vám chtěla říct, že jsem moc ráda za každou vaši zpětnou vazbu a určitě nerozlišuju u sebe žádný věkový hranice. Nebo že bych nějak měla upřednostňovat jednu skupinku lidí věkově zaměřenou než jinou. Protože já si moc vážím úplně každýho, kdo mě na tom YouTube nějakým způsobem podporuje, kdo mi ten komentář zanechá. A naopak mě fakt moc těší, když mi napíše kdokoliv, že ho něco z toho inspirovalo. A je mi jedno, jestli vám je 15, 30, 50, 60, prostě je to jedno, ta věková hranice. Každopádně mě to vždycky určitě moc potěší, takže já vám hrozně moc děkuju. A už se i těším, až teďka ještě jak pojedu do Primarku, tak chci nakoupit právě dodatečně věci do soutěže a potom uspořádám teda tu soutěž za to, bude to takový poděkování ode mě za to, že tady se mnou jste a chci vás prostě takhle za to dvouletý výročí odměnit. K snídani jsem si nachystala žitný chlebík, namazala paloučkem, na to avokádo a k tomu řetvičky a rajčátko a zelený čaj. Tuto snídaní mám moc ráda. K svačině jsem si nachystala skýr jahodový, trošku vloček, posypala jablíčkem a sušeným ovocem a mandlem, a co mám takovou směs. Jelikož se teď celý den učím, tak mám docela chuť odpoledne na ovocný smoothie. Takže jsem si nakrájela jablíčko, mango. A na to jsem si dala tady tu mandlovou pastu, já už jsem tu kombinaci měla a musím vám říct, že to smoothie je hodně výborný a přijde mi, že mě mnohem víc zasytí, když tam mám nějaký ten oříšek. Takže tady tu mandlovou pastu já jsem objednávala na e-shopu Lékárna a do toho smoothie je to úplně výborný i tím, že už je to takhle tekutý ta konzistence, tak se to aspoň krásně rozmixuje. A pro mě je to úplně výborná svačinka udělat si domácí smoothie. A jinak v čem já smoothie připravuju, mám přímo takový smoothie maker, který jsem jednou dostala na narozeniny a je výborný, že právě tohle je teda takhle vyndávací a vy zašroubujete tady ten uzávěr semka a jak to rozmixujete, tak už vlastně to smoothie máte připravený v této láhvi, takže pak aspoň umýváte o jedno nádobí míň a byla tam k tomu tady ta 600 ml láhev a potom ještě 300 ml a já si ten smoothie maker moc pochvaluju, takže pokud o nějakým uvažujete, tak tento já určitě můžu sama za sebe doporučit. Úplná lahůdka, tak na zdraví! Fakt rychlá večeře, když se vám nechce nic vychystávat, tak já už si nachystám jenom rajčátka, mozzarellu light zde mám, zakápnu si to olivovým olejem, pochutnám si na tom a zdravá večeře bude hotová.
Já moc děkuju, že jste si našli čas, koukli jste na moje video. Mějte se báječně, moc vás zdravím. Ahoj!